Dneska jsem si pro vás připravil povídání o ASP.NET Core, o tom, jak to bylo včera, jak to je dnes a jak to bude zítra pravděpodobně, nebo možná příští týden. A jenom možná se pro začátek zeptám, kdo z vás už jste si zkoušel hrát s ASP.NET Core. Zhruba jak polovinka. Protože jsem to tak nějak předpokládal, tak jsem se rozhodl, abych tady nemluvil o ASP.NET Core, který nepoužíváte všichni a ještě si pod tím třeba úplně ne všichni dokážete představit, co to je a k čemu to je, tak jsem se rozhodl, že udělám takový krátký úvod, takovou exkurzi do historie od .NETu až k ASP.NET Core, protože to hlavní, o čem jsem chtěl dneska povídat, je řekněme nějaká technikálie, která se týká ASP.NET Core a toho, jakým způsobem, nebo jaké tam jsou NuGet balíčky v ASP.NET Core, jakým způsobem se publikují aplikace ve verzi 1.0.1.1, v aktuální verzi 2.0 a jak to bude ve verzi 2.1, protože de facto s každou verzí přišla nějaká změna, kterou je docela dobrý znát, byť pokud používáte Visual Studio, tak ono všechno to nějakým způsobem bude dělat za vás automaticky, ale je dobré se na to podívat. A proto začneme trochu historicky povídat si o samotném .NET frameworku. A podíváme se na to, proč vlastně vůbec ASP.NET Core vzniknul, k čemu je to dobré nebo zajímavé, proč by vás to mělo zajímat. Podíváme se také na to, jak ten ASP.NET Core stojí v celém tom ekosystému už veškeré, no, celé té .NET platformy a nemůžeme se vyhnout tomu, aby jsme si popovídali i o .NET standardu, který zase asi by se vás třeba ani netýkal a možná byste ani nemuseli vědět, že nějaký .NET standard existuje, protože Visual Studio je relativně inteligentní, ale v momentě, když například budete chtít vytvářet vlastní NuGet balíčky, tak ten .NET standard by vás zajímat měl a ukážeme si, jak s ním pracovat, k čemu je to dobré. No a pak se dostaneme k těm posledním dvou řádkům, to znamená k technickým změnám v ASP.NET Core 1.0 až 2.0 a 2.1, což je ten důvod, proč jsem tohle okénko udělal, ale to je nějaká budoucnost za pár minut. Když se vrátím úplně na začátek, to, co všichni znáte, je klasický .NET framework. .NET framework jako takový, my tady nejčastěji používáme pro vývoj webových aplikací, používáme tady ASP.NET, který je součástí .NET frameworku někdy od roku 2002. Takovým prvním paradigmatem nebo způsobem, jakým se vyvíjely aplikace, jakým se aplikace vyvíjí vlastně i teď, je WebForms, s kterými se tady pravděpodobně všichni setkáváte. A je to řekněme přístup, který je stále ještě aktuální pro mnoho firem. A ačkoliv Microsoft někdy před rokem řekl, že už nějakým způsobem nechce dál podporovat webformy, tak mám pocit, že teď zase v posledním release se objevily nějaký, Robert by to věděl možná přesněji, nějaký další novinky, které souvisí například s dependency injection, kterou je možný použít právě ve webformsech, jestli se nepletu. Takže vlastně ten webforms, ačkoliv je prohlášen tak nějak jakoby za mrtvýho, tak je to furt aktuální, furt je používaný, furt se s ním setkáme. Když se odhlédneme od těch webových aplikací, tak za těch 15 let existence frameworků se Microsoft snažil po celou dobu ten .NET framework rozšiřovat a reflektovat nějaké aktuální potřeby. Zpočátku to mohla být potřeba mít nějaký Windows Presentation Foundation, všichni si třeba pamatujete Silverlight, WCF služby, SOAP a tak podobně. Všechno to byly technologie, které v té době byly naprosto aktuální, použitelné, oblíbené, setkáváme se s nimi dodnes. Součástí .NET frameworku byl například i Entity Framework. Po docela dlouhou dobu, než se Microsoft rozhodl, že by ho chtěl nějakým způsobem oddělit, takže dneska najdeme Entity Framework jako úplně samostatný, pokud se bavíme o Entity Frameworku jako takovém, ne o Entity Framework Core. Ale všechny tyhle ty vlastně oddělování Microsoft dělal z jednoho prostého důvodu, že se snažil ty věci vystrčit ven jako open source. Takže dneska Entity Framework je open source, MVC je open source, ale ten samotný .NET Framework open source samozřejmě není. Další věc, která v tomu .NET Frameworku v současné době docela škodí, je to, že ačkoliv ty věci byly z něj vystrčeny ven, tváří se to třeba jako samostatná sada nějakých NuGet balíčků, tak ve skutečnosti většinou ty samostatní NuGet balíčky stejně nejsou schopny nějaké existence bez toho, aniž by
použili něco dalšího, třeba z toho samotného .NET frameworku. Typickým příkladem může být Entity Framework, typickým příkladem je MVC a úplně nejhorším příkladem jsou třeba webová API. Řekněme, za těch několik let, co existoval .NET Framework, se situace průběžně měnila. V roce 2014 až 2016 si můžeme všimnout několika takových zajímavých věcí. Za prvé, Microsoft se snaží stále víc protlačovat platformu Microsoft Azure. Ta je pro něj klíčová, má z ní relativně velké zisky a snaží se jí tlačit i mimo ten dotnetí svět. Azure dneska není jenom pro dotnet vývojáře, používají ho firmy, které vyvíjí aplikace na Javě, které vyvíjí frontendové aplikace s pomocí JavaScriptu, Node.js a tak podobně, PHP. Prakticky všechny tyhle ty alternativní pro nás platformy jsou pro Microsoft hrozně důležitý a snaží se na ně nějakým způsobem proniknout a penetrovat i do tady těch jednotlivých prostředí. Už v té době je víceméně jasné, že JavaScriptu bude patřit budoucnost, vznikají nové SPA frameworky, roste význam webu, webových technologií, málo která firma si řekne, pojďme si udělat nějakého tlustého klienta, aby jsme si tady udržovali, co já vím, například CRM. Většina firm se snaží to mít všechno už nějakým způsobem online, raději mají webové aplikace, protože k té webové aplikaci může přistoupit prakticky kdokoliv privilegovaný, odkudkoliv chce. A vývojářské týmy chtějí doručovat aplikace a především knihovny také na různé platformy, protože jestliže já jako vývojář udělám nějaký, a teď můžeme zůstat v tom .NET světě, třeba ten NuGet balíček, tak nechci, aby byl jenom pro .NET framework. Byl bych rád, aby ho mohli použít třeba uživatelé, kteří používají nebo chtějí vyvíjet UWP aplikace. V minulosti to bylo aktuální třeba pro Windows Phone. A můžeme se bavit třeba i o Linuxu jako takovým nebo o veškerých Unixových systémech. I tam bych ten balíček chtěl, aby ty lidé mohli používat, ti vývojáři. Takže je tady potřeba nějakým způsobem extrahovat i na další platformy. No a tak je velmi vysoká popularita MVC aplikací nebo samotného toho architektonického vzoru MVC. A to samozřejmě v tom, nejen v tom .NET světě, v PHP nějaký, teď nevím jestli Zen Framework nebo něco takového, Zend, tak tam ten náhodový vzor byl použitý taky v nějaký jiný podobě třeba, ale prakticky se s tím MVCčkem budeme setkávat i na v ostatních programovacích jazycích nebo ostatních frameworkcích. Webform jsou prakticky přežité, byť se teda stále používají, tak dneska asi nenajdeme moc vývojářských týmů, který si řeknou, budeme stavit aplikaci na Webformsu. No a ten samotný .NET framework, když se podíváme na tuhletu situaci, tak úplně těm potřebám neodpovídá. Jednak je hrozně velký, obsahuje plno věcí, které už se dnes nepoužívají, technologie, které jsou prakticky přežitý a popravdě ani není tak výkonný, jak bychom chtěli. A uvádím tam třeba Web API výkonnost, kde je to úplně extrémní, protože pokud chcete vyvíjet například webová aplikační rozhraní, tak tam se můžete všimnout řádku, potřebujete k tomu systém web, respektive založíte si klasickou webovou aplikaci, teď tam potřebujete mít teda MVCčko a ještě tam potřebujete mít OWIN. Obrovské množství různých knihoven, abyste mohli udělat jednoduché například webové aplikační rozhraní, od kterého byste třeba očekávali, že bude hodně výkonné, hodně rychlé. Pak samozřejmě, pokud máme takovou nějakou frontendovou aplikaci, která takové aplikační rozhraní používá, tak to aplikační rozhraní může být tím slabým místem. Microsoft už zaznamenává samozřejmě i v té době poptávku po tom, aby .NET byl i na samotném Linuxu dostupný, protože ono, když si představíte, jak krásně se v .NETu píše, že si v tom vytvoříte nějakou jednoduchou třeba konzolovou aplikaci, ta aplikace může fungovat na Linuxu jako nějaká služba, řešit třeba nějaké odbavování požadavků, requestů, čehokoliv, tak ta poptávka tam zkrátka je. Mimochodem existuje něco jako .NET Foundation, kde se vlastně, řekněme, nějaká skupina společností, ať už třeba Red Hat nebo i další, snaží o, řekněme, rozvoj open source a zasluhuje se právě tato skupina .NET Foundation o to, že .NET je jako takový, .NET Core je open source a je to skupina, která se snaží vlastně do toho open source investovat obrovské množství peněz. A
Mimo to vlastně firmy, které jsou v té .NET Foundation, docela dost tlačily na to, aby .NET Core vyšel co nejdříve. A z toho, co jsem se dokonce i dočetl, tak to je možná důvod, proč ten .NET Core přišel tak brzo a možná přišel dřív, než měl. A to je také důvod, proč trpěl různými bolestmi, byť se teda říká, že těmi bolestmi trpěli samotný .NET Frameworks na svých začátcích, to je pravda, ale ten .NET Core přišel zbytečně brzo. Každopádně, když se vrátíme k .NET Frameworku, chyběla nám určitě nějaká modularita. Problémy jsme mohli mít i třeba s nějakou publikací aplikací na samotný webový servery. Ukazuje se, že vlastně nejčastějším takovým případem nebo typem aplikací, který potřebujeme, jsou webové aplikace, konzolové aplikace, že to jsou takové nejčastější scénáře. A když Microsoft začal přemýšlet v této době o tom, že teda napíše .NET Framework znova a nějak jinak, nějak lépe, tak se snažil samozřejmě tyto potřeby reflektovat a právě ta konzolová aplikace nebo webová aplikace je takovýto typický použití. Proč to říkám? Říkám to, protože snahou Microsoftu nebylo udělat kompletně celý .NET Framework znovu, snahou Microsoftu bylo udělat nějaký, řekněme, odlehčený, rychlý .NET Core, který bude použitelný na různých platformách a který bude stačit na ty největší potřeby, a to jsou právě tady ty konzolové a webové aplikace. Tak můžeme se podívat ten ekosystém úplně z toho nejvyššího nadhledu jako webový vývojáři. To nejdůležitější je samozřejmě .NET Framework. Stále je to aktuální framework, není nějakým způsobem zapovězený. Microsoft tvrdí, že ho bude dál udržovat, dál ho udržuje, vychází nové verze, byť ne tak často. A jako logicky vzato pravděpodobně ten .NET Framework nějakým časem, a to je třeba jenom můj názor, stejně bude nějakým způsobem upadat, protože, jak říkám, ty potřeby, které řeší ten .NET Framework jako takový, už nebudou potřeba za 5, za 10 let. Ale to je třeba moje prognóza, můžete si myslet úplně něco jiného. .NET Framework nám samozřejmě umožňuje vytvářet různé typy aplikací. Z pohledu na ty webové, to znamená, bavíme se o webovém frameworku ASP.NET Core, nejčastěji reprezentovaný tou knihovnou systém web plus nějaké další DLK, které potřebujeme k životu. Vidíte, že tam nahňácáno WebForms, MVC, WebAPI. Je to tam nahňácáno stejně, protože vlastně úplně stejným způsobem je to všechno nahňácáno i v samotném .NET Frameworku. Nicméně tenhle ten obrovský framework nám umožňuje všechny tyto typy aplikací vyvíjet. A vedle něj tedy vznikl nějaký .NET Core, což je ona odlehčená verze, je to multiplatformní framework, nad kterým je možné napsat zase webové aplikace ASP.NET Core. Ty ASP.NET Core aplikace se od těch standardních, kterými známe, odlišují v tom, že mají unifikovanou pipeline. Je jedno, jestli v ASP.NET Core děláte respektive v ASP.NET Core MVC, děláte MVC aplikaci nebo děláte webové API. Ten způsob, jakým se vyvíjí, ten způsob, jakým je odbaven request, je úplně stejný. Ještě bych možná zmínil rozdíl mezi ASP.NET Core a ASP.NET Core MVC. ASP.NET Core je čistě jenom samotný webový framework. ASP.NET Core MVC přidává nějakou další funkcionalitu tak, aby bylo možné vlastně implementovat ten architektonický styl MVC. A můžete si všimnout, že ta modrá přesahuje i na ten .NET Framework, čímž je v podstatě vyjádřeno, že vy se můžete rozhodnout, jestli vám ten ASP.NET Core Framework, ten webový framework, poběží na .NET Core Runtimem anebo .NET Framework Runtimem. Máte tam na výběr tyhle dvě možnosti. Třetí takovej sloupeček tam přidávám jenom, abyste si uvědomili, že to není jenom o těch webových aplikací. Existuje ještě Mono Base Class Libraries, Xamarin pro vývoj mobilních aplikací. A de facto Mono byl donedávna jedinou takovou možností, jak jste si mohli, řekněme, aplikace, které byste za normální okolností psali v .NETu, spustit na Linuxu. Problém je, že ten Mono framework dlouhodobě sliboval, že to, co napíšete v .NETu, bude normálně použitelné nad tím Mono runtimem, ale nemáte žádnou jistotu a krom toho i dodnes vlastně ta implementace není úplně kompletní. Typicky, když jsem si s tím hrál, tak nebyl jsem schopný, nebo není tam úplně dobrá podpora pro async await metody a tak podobně. To tam moc třeba vyřešeno není.
Každopádně, když si představíme, že jsem teda nějaký vývojář a teď už se pomalu začneme přesouvat k těm NuGet balíčkům a k nějaké standardizaci, tak kdybych já teďka chtěl vytvořit nějakou knihovnu, která bude použitelná pro .NET Framework, .NET Core a Xamarin, tak bych ji za normálních okolností nebo před lety vytvořil třeba dvojmo nebo trojmo. Použil bych třeba PCLka, Portable Class Libraries. Používal jste to někdy někdo? Kromě Roberta nikdo. Portable Class Libraries, to si můžete představit, že si vytvoříte nový projekt. V tom projektu řeknete, jaké si přejete targetovat platformy, to znamená třeba Silverlight, mám pocit, že tam byl tam nějaký verze .NET frameworku, Windows Phone a takhle podobně. A vy jste v rámci té třídy si mohli napsat, no v rámci té třídy, toho projektu jste mohli si napsat vlastní třídy, vlastní nějakou knihovnu a ta knihovna byla portovatelná pak na ty jednotlivé platformy. Což relativně jakoby fungovalo, nicméně s příchodem ASP.NET Core a s příchodem .NET Core jako takového Microsoft hledal nějaký, řekněme, standardnější řešení a tím řešením byl .NET Standard nebo je .NET Standard. .NET Standard, můžeme si říct nějaká verze 1.0, ať to máme po pořadě, definuje určitou sadu API. Ty API si zase představme jako třeba nějaké třídy, metody, nějaká funkcionalita. .NET Standard, kde dané verze 1.0, tedy definuje nějakou funkcionalitu a všechny ty frameworky, které jsou nad tím .NET Standardem a který o sobě tvrdí, že splňují tu specifikaci .NET Standardu 1.0, se zavazují, že to, co specifikuje .NET Standard 1.0, budou mít implementováno. S tím, jak .NET Standard se rozvíjí, to znamená .NET Standard verze 1.0, 1.2 až 2.0 dneska, tak roste i to množství API, které tam jsou. Druhá věc, kterou je nutné se ještě uvědomit, že to, jaký si zvolím ten target framework, jestli .NET Framework nebo .NET Core při vývoji ASP.NET Core aplikací, těch webových aplikací, je ovlivněno tím .NET standardem. Představme si tady situaci, že chci vyvíjet webovou aplikaci napsanou v ASP.NET Core verze 2.0. Pokud chci vyvíjet takovouto aplikaci a ten ASP.NET Core se bude skládat z mraky balíčku, protože je to modulární framework, mám tam prostě 50 NuGet balíčků a ty balíčky mi budou tvrdit, že potřebují ke svému životu .NET Standard 2.0, tak já potřebuji nějaký framework s runtimem, který implementuje ten daný .NET Standard. Je to srozumitelný? Protože kdyby ASP.NET Core 2.0 chtěl .NET Standard 2.0 a já jsem se mu snažil podstrčit třeba .NET Core verze 1.0, tak ta verze 1.0 tam nemá všechno to, co potřebuje ten ASP.NET Core k životu. Ještě se k tomu za chvilku dostaneme a trošku si to zopakujeme a prohloubíme, protože tohle je docela důležité. Zároveň ještě jsem přidal jeden takový obrázek vlevo dole, Win API. To je hrozně důležitý. Je důležitý si uvědomit jednu věc, že ačkoliv ty jednotlivé frameworky, které jsou nad .NET standardem, se zavazují, že tu danou verzi .NET standardu budou plnit, tak jim nic nebrání v tom, aby uměli něco víc. A typicky je to třeba ten .NET framework. Takže zase si můžeme říct, že .NET framework verze 4.6.1 bude splňovat .NET standard 2.0, nějakých třeba 40-50 tisíc API, teď nevím to číslo. Ale dalších třeba 50 tisíc API ještě splňuje odsud, z toho Win API. Ale je důležité si uvědomit, že to umí jenom .NET framework. A ten je dostupný jenom, nebo ty API, o kterých mluvím, těch dalších 50 tisíc je dostupný jenom v prostředí nebo na platformě Windows. Zkusíme si teďka takový příklad s NuGet balíčky. Řekněme, že chci napsat svůj vlastní NuGet balíček. Ten postup bude takový, že si vytvořím nějakou knihovnu, to znamená, udělám si novou C# library a já by ji budu muset někam zatargetovat. Musím se rozhodnout, kde chci, aby ta knihovna byla použitelná. Takže ten target framework si mohu vybrat třeba .NET framework nebo .NET Core. Jsou to třeba jedny z dvou možností. Nicméně, pokud tu class library natargetuji do .NET framework, tak to znamená, že tu knihovnu mohou používat opravdu jen vývojáři, kteří používají .NET framework, nebo třeba mají ASP.NET Core a běží nad tím .NET frameworkem.
Naopak, pokud jít za targetu na .NET Core, tak mám tu výhodu, že to mohou používat vývojáři na více platformách, protože .NET Core je multiplatformní, ale zase ji nemusí ti použít nějaký úplně jiný vývojáři, třeba nad Mono nebo nějakým jiným frameworkem, který implementuje třeba .NET standardně. Mnohem lepší je proto tu knihovnu targetovat přímo na .NET standard. A když si vzpomenete na ten obrázek, který tam předtím byl, tak když já to zatargetuji na .NET standard nějaké verze, tak automaticky mám zajištěno, že to použijí výváři pro vývoj ASP.NET aplikací, ASP.NET Core aplikací, mobilních aplikací, UVP a tak podobně. Ten balíček je tady hodně, hodně univerzální. Další rozhodnutí, pokud se tady rozhodnu, chci mít multiplatformní balíček, je jakou verzi toho .NET standardu budu targetovat. Když se podíváte, tak v tomto řádku, zkusím ukazovátko, tady v tom řádku jsou jednotlivé verze .NET standardu. Samozřejmě ten .NET standard 1.0 je nejméně vybavený a .NET standard 2.0 má největší množství API. Vidíte, že tady ve verzi 1.3 je asi 13 000 API a tady 32 000 API, který ty frameworky opravdu musí splňovat. Já mám tedy jistotu, že když si vyberu .NET standard 2.0, takže budu mít k dispozici 32 000 různých API. Obrovská funkcionalita samozřejmě je pak na vás, abyste zjistili, jestli je tam to, co potřebujete. Ale vidíte zároveň, že jediná platforma, kde to pak použiju, je .NET Core 2.0 a novější, .NET Framework 4.6.1 novější, Mono 5.4 a novější a tak dále. Tady mám smůlu. Nemusel bych tu smůlu úplně mít, ono to ve finále stejně použít jde, ale nemám tam zaručenou tu kompatibilitu. Čili vyberu si .NET Standard 2.0, tak mám k dispozici obrovský API, ale nemám vlastně tolik těch platform, na který to doručuji. Proto je rozumnější vybrat si třeba starší verzi .NET Standardu, která není tak funkčně vybavená. A tady vidíte, že mám sice k dispozici jenom 13 000 API, ale pokud mi to stačí, tak jsem schopen pokrýt všechny tyto verze těch jednotlivých frameworků. Od .NET Core 1.0 a až po 2.0, tady například Xamarin 10 až 10.14 a tak dále. Čili rozumnější je zůstat u nějaké méně vybavené verze, pokud mi opravdu stačí. Když si budete chtít vytvořit svůj, teď těch možností je samozřejmě mnoho, ukážu tu nejjednodušší možnost, jak si vytvořit NuGet balíček. Standardně si dáte vytvořit nový projekt. A vy si můžete vybrat, jestli budete vytvářet class library třeba nad .NET Corem, nebo class library nad .NET standardem. To je nejjednodušší, co můžete udělat. Kdybych si vybral class library nad .NET Corem, to znamená, že se mi vytvoří class library 1, což už mám tady připraveno. Tohle by tam za normální okolností nebylo, to jsem si připravil pro ukázku. Tak mám teďka předpřipravenou nový projekt, je to class library, a ta targetuje .NET Core. .NET Core už je konečný framework. Když bychom si dali edit, co se proj, tak zjistíme, že tady targetuji .NET Core App 2.0. Ta knihovna používá jenom, má jenom jednu metodu, jmenuje se test, používá web client. Vrátí, stáhne obsah stránky seznam.cz, respektive ten request jako takový. Request body. Nic víc to nedělá. Tohle to můžu normálně použít, mohl bych z toho vytvořit NuGet balíček a ten NuGet balíček by byl použitelný pouze pro ty .NET Core aplikace. Když se podíváme, tak já jsem si vybral target platform .NET Core 2.0, takže to omezení by bylo velice, velice, velice malé. Místo toho můžu tedy targetovat přímo na .NET standard. To, co tedy udělám, že se vrátím do editace toho, co se proj, a místo jenom toho .NET Core app napíšu .NET standard 2.0. Ještě to mám chybu. Automaticky by se mi to mělo zaktualizovat. Na první pohled se nic nestalo, ale teď v tuhle chvíli, když tuhle tu knihovnu vypublikuju jako NuGet balíček,
tak ta změna je v tom, že ji mohou používat všechny tyto frameworky. Tak, jenomže musím zvolit samozřejmě správnou verzi toho .NET standardu. Pokud bych použil .NET standard verze 1.3, to znamená, že bych měl ambice deployovat na všechny tyhle ty verze frameworků, použiju tuhletu verzi 1.3 a vrátím se do té class 1, tak se mi to tady potrhne a napíše mi to, že tam nic takového nemám dostupné. Protože ten .NET standard 1.3 nepředepisuje, neslibuje, že ty konečný frameworky budou podporovat na ten web client. Takže takovouhle verzi třeba .NET standardu bych nemohl použít. Tak, teď možná taková kontrolní otázka. Co když tady napíšu třeba .NET 3.5, to znamená, že budu targetovat na .NET framework verze 3.5. Můžeme si třeba ukázat tady tu tabulku pro větší zmatení. Co když zatargetuju tady ten balíček na .NET 3.5, bude mi to tady fungovat, nebo mi to nebude fungovat ten web client, když půjdu proti takhle starému .NET frameworku? Nesplňuje žádný .NET standard. Kdo si myslí, že to fungovat nebude? Kdo si myslí, že to bude fungovat? Dokázal by někdo říct, proč si myslíte, že to fungovat bude? Krom toho, že víme, že to tam prostě je, ten web client. Právě proto. Tak je to z tohoto důvodu. Tady už se nebavíme vůbec o .NET standardu, já netargetuji na .NET standard, targetuji na verzi .NET frameworku a mám prostě do tadyhle win API nějaký další win API, které tam prostě jsou tam od nepaměti už od nějaké verze třeba 3.5 a prostě to tam je, jak říkáte, už té verzi .NET frameworku. To znamená, že pokud budete mít, řekněme, nějaký NuGet balíček, který jste doteď měli postavený třeba pro .NET framework, já nevím, 4.5 něco, a rozhodnete se jít proti .NET standardu, tak je klidně možné, že ta API tam prostě nebudou. I když zvolíte nejnovější verzi .NET standardu, tam ty API nebudou. No a v takovém případě pak většinou půjdete tou cestou, že se vytvoříte NuGet balíček, který budete targetovat jak na .NET standard, tak třeba na tu platformu .NET Framework 4.6 a třeba ten balíček bude i funkčně vybavenější v případě té platformy .NET 4.6 a méně funkčně vybavený v případě toho .NET standardu. Já ještě ukážu takový příklad jeden. Před nějakými časy jsem vytvářel balíček, který se jmenoval FIO SDK, který umožňoval pracovat s transakcemi pro FIO banku. A ten balíček, když bychom si otevřeli ten NuGet balíček, co obsahuje, tak ve složce lib bychom našli tyhle složky, to jsou nějaké target platformy. A každá tahle jednotlivá, řekněme, složka obsahuje DLL-ko. To znamená, že když budu mít projekt postavený na .NET frameworku verze 4.5.1, tak se mi použije tohleto DLL-ko. Tady tím způsobem bych mohl doručit jeden a ten samý balíček, který má nějaký třeba stejný namespace, ale jiné API. Má jiné množství třeba tříd a je jinak funkčně vybavený. Oproti tomu, teď ve verzi 2.0, kterou jsem napsal před 14 dny, jsem se samozřejmě na to už vykašlal, protože jsem zjistil, že tam nemám nic jako extra, kromě web klientu, to byl ten příklad, který jsem vám ukazoval. Ten není dostupný ve verzi 1.3, tak jsem místo web klientu použil něco prostě jiného. A zatargetoval jsem to na tuhletu platformu 1.3, nebo na .NET standard 1.3. Takže já už tam doručuji jenom jedno jediný DLL-ko. A přestože to DLL-ko je teďka jakoby jediný, tak vlastně jsem schopen ten balíček doručit na tady ty všechny jednotlivé verze těch frameworků. Netvrdím, že to tak bude pokaždý, když takový balíčky máte, ale minimálně třeba budete schopni ten balíček udělat na dvě části. První bude specifický pro .NET a druhý třeba pro ten .NET standard. Byť bude méně funkčně vybavený.
Tak, to bylo k .NET standardu. Dalším takovým tématem, když na to navážu, je už konečně samotný ASP.NET Core. Doteď jsme se bavili o targetování na nějaké konkrétní konečné platformy, no frameworky, o targetování na .NET standard. Stejně tak, když budu vyvíjet tedy webovou aplikaci s pomocí ASP.NET Core, tak se musím rozhodnout, nad jakým runtimem mi ta aplikace poběží. Říká se tomu takzvaný target framework. Jak jsme si ukázali, můžu se rozhodnout, že poběžím nad tím .NET Corem, anebo můžu běžet nad .NET Frameworkem, mohl bych běžet i nad něčím jiným, co splní nějakou tu danou verzi standardu. Důležitý je, že tedy ASP.NET Core, ta moje aplikace, kterou budu stavit, ta webová aplikace, se nikdy neodkazuje na ten .NET standard. Ten target framework je takový pseudonázev v podstatě a on se mi sám postará o to, že se mi nareferencuje nějaký takzvaný metabalíček. On sám se postará o to, jaká verze třeba daného runtimeu bude použitá. To znamená, když použiju Netcore App 1.0, budu mít nainstalovaný na svém vývojářském stroji SDKčko, v rámci toho SDKčka už budu mít 4 verze runtimeu, tak já tady nemusím říkat, nad jakým runtimem chci, aby mi to běželo. Tenhle ten target framework 1.0 se mi sám postará o to, že vybere ten runtime, nad kterým pak ve finále poběžím. Mám tady napsáno, že je vybrán nejvyšší možný runtime vždycky. Záleží na těch jednotlivých verzích. Někde se vybírá nejvyšší možný runtime na základě patch verze, někde už je to pak na základě minor verze, ale k tomu se zase ještě dostaneme. Krátká ukázka, o co vlastně jde. Já mám tady připravený 3 složky V1.0, V1.1, V2.1. což jsou předpřipravené webové aplikace postavené nad ASP.NET Core frameworkem. A to, co já vám teďka ukážu, je ten retargeting. Tuhletu aplikaci, kterou jsem si vytvořil, jsem zatargetoval na multiplatformní .NET framework, .NET Core. Ještě se to jenom ověříme, že tam tady .NET Core App 1.1. Když se rozhodnu, že mi z nějakého důvodu nevyhovuje běžet nad tady tím multiplatformním netcorem a budu chtít použít ten plný .NET framework, tak to můžu snadno udělat a většinou to není takový problém. Můžu si vybrat net třeba 4.6. Si nejsem úplně jistý tu zkratkou, jestli je správně, myslím, že jo. A vidíte, že mi to tady žádnou chybu nevyhodilo. Když se podívám teďka do dependencies, tak tady mám pořád nějaké NuGet balíčky, z kterých se skládá ten můj framework ASP.NET Core. Je tam i něco navíc dalšího. A teď v tuhle chvíli, tak jako předtím jsem to byl schopen spustit a spustil by se mi to nad .NET Core runtimem, tak teď se mi to spustí nad tím plnohodnotným .NET Framework runtimem. To je jediný rozdíl. Jediný, co jsem teď momentálně tam změnil. Je jenom důležitý si vždycky uvědomit, jaká ta verze toho frameworku je podporovaná. Kdybych tady dal třeba verzi 3.5, tak by to nemělo jít. A někde v error listu mi to pak vyhodí i chybu a řekne mi to, ASP.NET Core 2.0 není kompatibilní s .NET 3.5 nebo .NET frameworkem verze 3.5 a vyžaduje buď to .NET 4.5.1, a nebo vyžaduje net standard verze 1.6. S pohledem zase, kdybychom se podívali zpátky na to, řekl bych si, tak OK, půjdu proti tomu net standardu 1.6, tak potřebuju .NET Core 1.0 alespoň, a nebo .NET Core 2.0. Nebo potřebuju .NET Framework 4.6.1, byť tady mi to teda přímo říká, že můžu použít i 4.5.1. Takže tady nemůžete udělat chybu, prostě on vám to řekne, co to potřebuje pro to, aby to nějakým způsobem správně fungovalo. Tak, já to vrátím 1.1. Tak, v těch závislostech, v těch NuGet balíčkách, tady to zrovna nemám, mám to připravený tady, mám úplně tu samou aplikaci,
Opět to úplně nějaká jednoduchá základní aplikace. Zase se můžeme podívat do toho CSPROI. Tady ta aplikace mi běží na .NET frameworku 4.6.1. Pozavírám. .NET Core Test 2 běží na .NET 4.6.1 verze. Tady jedna odlišnost, a to sice, že v těch NuGet balíčkách mám zareferencovanou tu mojí FIO SDK. Je to verze 1.2.0, je to ta verze, co jsem vám před chvilkou ukazoval, že je schopná běžet na celou jako škálu nějakých frameworků. Když bych retargetoval tuhletu webovou aplikaci ASP.NET Core na ten multiplatformní .NET Core, Netcore app a vyberu si verzi 2.0, tak se mi to začne zase aktualizovat. Vidíme, že je tam jeden vykřičník a svítí mi tady vykřičník u toho FIO SDK. Tohle se vám může stát také velmi často, když se rozhodnete, že budete mít ASP.NET Core aplikaci nad tím plným frameworkem a tady tím způsobem budete chtít přejít na ten multiplatformní, tak ono vám to třeba často půjde, ale pak se vám tam takhle vysvítí některé ty NuGet balíčky a řve mi to tady z toho důvodu, který je, on je tady dole i uveden, že tenhle ten FIO SDK, který jsem napsal, není určený pro tady tu verzi, aplikací, tohle verzi frameworku Netcore App 2.0 s tím pravděpodobně nedokáže pracovat. Možná jo, možná ne. V budoucnu Microsoft stejně tam přidá možnost nějakým způsobem použít ty balíčky, které byste použít neměli. Zase se ještě k tomu ještě krátce dostaneme. Co je teď jakoby důležitý, že pokud uděláte nějakou takovouhle změnu, tak je potřeba přejít všechny tyhle NuGet balíčky a nahradit takovými, které jsou, říkejme, multiplatformní. Prostě targetují ten .NET standard. V mém případě bych aktualizoval tohleto FIO SDK na tu moji verzi 2.0, která už splňuje ten standard 1.3. A ještě jedna důležitá věc, proč to říkám. Když dneska vyvíjíte ASP.NET Core aplikace nad tím plnohodnotným frameworkem a říkáte si, jo, já to možná jednou přepnu na ten multiplatformní, tak na to myslete, a když používáte nějaké závislosti, nějaké balíčky třetích stran, tak dávejte přednost těm, kteří už targetují ten .NET standard. Protože pokud byste tam měli všechny balíčky, které targetují nějakou rozumnou verzi .NET standardu, tak to svepnutí pro vás bude mnohem příjemnější a snazší, než když tam budete mít balíčky, které jsou zalokované na nějaký třeba .NET framework verze 4.5. A konečně se dostaneme k poslední části, kde chci mluvit o tom samotném ASP.NET Core. Čili dneska už standardně tady pracujeme s .NET Corem jako takovým, pracujeme s .NET frameworkem jako takovým, je to čistě na nás, který z těchto frameworků, respektive i runtimeů, budeme v finále používat pro vývoj ASP.NET Core aplikací. Pravděpodobně, když dneska budeme vidět novou aplikaci, tak budeme už dávat přednost tady tím ASP.NET Core aplikacím. Důvod, jejich mraky, jsou to aplikace, které jsou mnohem výkonnostně zajímavější než aplikace, které jsou postaveny na ASP.NET MVC. Jsou to aplikace, které poběží nad modulárním frameworkem, máte pod kontrolou celou řadu různých balíčků, je to krásně rozšiřitelný. Za malou chvíli se ukážu, že tam velmi dobře funguje pečování. Ty aplikace jsou schopné běžet úplně nezávisle. Ono vůbec, ty největší vize, které Microsoft na začátku měl, byly, že ten ASP.NET Core je modulární, že se prostě skládá z mraku nezávislých balíčků, prostě obrovská hromada balíčků, který nějakým způsobem poskládáte dohromady a máte svůj vlastní framework. Máte tam jenom to, co potřebujete. A že jsou nezávislí, že máte 10 aplikací a těch 10 aplikací si nadeployujete na jeden počítač, na jeden webový server. Každá ta aplikace si sebou stáhne ty balíčky, který potřebuje. A těch 10 aplikací krásně izolovaně vám tam poběží. Nemají žádný sdílený framework, prostě každá si běží a leží, jak uzná za vhodný. Což na první pohled byla skvělá myšlenka. Pak se začalo pečovat, to znamená, verze přišla ASP.NET Core verze 1.0.1, pár balíčků se updatelo na verzi 1.0, některé se pečovaly rychleji, bylo tam víc chyb, už měli ve verzi 1.0.2, některé už 1.0.3. A najednou jste měli 50 balíčků v tom ASP.NET Core, který jste museli dát dohromady.
tak, aby to fungovalo nějak rozumně. Což je kombinatorická úloha, kterou za nás většinou řešil NuGet Package Manager. Pokud jste však pracovali někdy s ASP.NET Core 1.0 aplikacema, tak jste určitě zaznamenali, že ten samotný restore balíčku někdy trvá hrozně dlouho. Protože ten NuGet Package Manager má jako docela dost práce s těma 50 balíčkama pracovat a rozhodnout se, který použít. Protože tenhle balíček vyžaduje dependenci na nějaký jiný, který je 1.0.2, ten zase potřebuje dependenci na 1.0.3. Takže ta modularita se stala tak trochu peklem. Microsoft to zase zachránil na nějaký čas tím, že vydal verzi 1.1, kde se všechny verze těch balíčků prostě srovnaly. ASP.NET Core, Microsoft ASP.NET Core MVC, ASP.NET, Microsoft ASP.NET Core Cores a tak podobně. Prostě všechny ty balíčky byly ve verzi 1.1, což je relativně čitelný a vy jste prostě věděli, že máte si postavovat balíčky na verzi 1.1. Trochu vás od toho pekla jakoby odstínilo i šablony, které byly ve Visual Studio, protože oni vám v podstatě nějakým způsobem předpřipravili ten ASP.NET Core jako takový tu výchozí webovou aplikaci, ale jakmile se začali pečovat, tak začínalo peklo. Což teda Microsoft vyřešil ve verzi 2.0, kdy ve verzi 2.0 vydal balíček, který pojmenoval Microsoft ASP.NET Core All. Třeba teďka jsem se koukal na CRPčko, tam ještě ten balíček nepoužíváme a máme tam prostě smečku samostatných balíčků, který tvoří ten ASP.NET. Tenhle ten Microsoft ASP.NET Core All je vlastně jenom takový meta balíček. Je to jenom takový pseudobalíček, který obsahuje mraky dependencí a závislostí a říká, jaký všechny balíčky potřebuje ke svému životu. A ty balíčky dávají dohromady ten samotný Microsoft ASP.NET Core. To nejdůležitější, co potřebujete pro vývoj těch webových aplikací. Krom toho tam Microsoft zahrnul i nějaké third-party libraries. Typicky Application Insights tam jsou připravený, který se snažil všude doručovat. Stack Exchange Redis tam je, nějaký Data SQLite. Entity Framework, ten tam je a bude ještě asi hodně dlouho. Ale třeba to jsou věci kolem Azure, Key Vault a tak podobně. 20% balíčků tady jsou nějaké third-party libraries, které nejsou třeba často ani pod kontrolou Microsoftu. No a teď tady vlastně vzniká takový malý problém, že jo? Protože najednou tady máme obrovský metabalíček, který obsahuje všechny ty balíčky, které jakoby tvoří ten ASP.NET Core Framework. A když jsem vám tady teďka říkal, že mám 10 aplikací, tak každá ta aplikace, kdybych ji vypublikoval, tak si sebou potáhne mraky balíčků. 10 aplikací na jednom serveru, každá aplikace, kterou vytvořím, stáhne nějaký runtime plus tady ty všechny balíčky, což je docela dost. Proto s tou verzí 2.0 přišlo i něco, čemu se říká Runtime Store, což asi pro většinu z vás bude jakoby analogický pro Global Assigned Cache. V podstatě, když si nainstalujete .NET Core SDK verze 2.0, tak se vám vytvoří složka v program na Windowsech program Files .NET. A ta složka, která tam mimo jiné bude, se bude jmenovat také Store. Budete tam mít jednak jednotlivý SDKčka, ale bude tam také složka Store. A v té složce Store, podle verze vašeho operačního systému, bude obsahovat úplně všechny verze tady těch balíčků, které spadají pro ten ASP.NET Core All. Když aktualizujete vždycky SDKčko a vždycky bude nějaká nová verze Microsoft ASP.NET Core All, třeba verze 2.0.1, 2.0.2, 2.0.3, tak všechny ty balíčky, které jsou tady tom obsažené, se vám stáhnou do toho storu. Ten store je prostě takový, řekněme, kontejner, který už obsahuje předpřipravený všechny ty balíčky všech verzí, které kdy nainstalujete. No a vy se nově od verze 2.0, která je teď teda aktuální, můžete rozhodnout, jestli když publikujete tu ASP.NET Core aplikaci, jestli vy publikujete jako self-contained, to znamená, že ta aplikace sebou táhne všechny tyhle ty balíčky, nějaký třeba runtime, a ta aplikaci můžete pak někam prostě vrazit na nějaký server, anebo se můžete rozhodnout, že ta aplikace bude takzvaně framework dependent. Natargetujete si ji na nějakou verzi, třeba NetCore App 2.0, to znamená ASP.NET Core 2.0, a ta aplikace si bude sahat do toho runtime store na všechny balíčky. Takže výhoda je, že já mám 10 aplikací, všechny ty aplikace budou framework dependent, to znamená, že když ji vypublikuju tu aplikaci, tak nebude obsahovat žádný NuGet balíčky a bude používat jenom to, co je v runtime store. Takže ten publikační balíček je hrozně malý. Pokud do té aplikace, a to je právě reálný, jakoby to, co se vlastně děje teďka aktuálně, přidám nějaký své NuGet balíčky, přidám tam něco dalšího, tak tam funguje jakýsi trimmer. Ten trimmer funguje tak, že když vytváří ten balíček,
to je mé aplikace, tak z toho balíčku vyhází všechno, co by mělo být tady v tom obsaženo, v tom runtime storeu, a přibalí tam jenom ty moje specifické knihovny. Takže ten balíček, těch 10 aplikací si představíme, se bude vždycky trochu lišit, budou tam nějaký DLL a nějakých specifických věcí, které tam mám. Poslední, co je důležitý, že to, co je v tom runtime storeu, když instalujete to SDKčko, jsou balíčky nebo DLLka, které se předkompilují pro tu danou cílovou platformu. To znamená, že díky tady tomu se i zvyšuje startup time, to je samotné aplikace, protože už tam neprobíhá just-in-time kompilace těch balíčků, těch jednotlivých DLLek. Všechno je to připraveno a pokud tady máte těch, zase řekněme třeba 10 aplikací, které targetují ten správný netcore app a používají ten store, tak zvýšíte tím jejich rychlost, no, první načtení. Tady ta verze, která je teď aktuální, má nicméně ještě nedostatky. Těch nedostatků je několik. Prvním nedostatkem je, že při pečování vybočuje mimo ten samotný store. Jak jsme si řekli, když já do toho ASP.NET Core All sáhnu a řeknu, je tam třeba Microsoft, ASP.NET Core MVC, Microsoft vydá nějaký patch, ale neaktualizuje ten All balíček. A já si řeknu, sakra, tam potřebuji nějakou novou. Tam nebude asi funkce, protože to bude nějaká buď to minor verze, nebo spíš to bude patch verze. Ale bude tam upravená třeba bezpečnostní chyba nebo něco podobného a začnu si to patchovat sám, tak v tu chvíli vlastně vybočuju mimo ten Microsoft ASP.NET Core All, stejně se mi tam začnou hromadit balíčky a ve finále mám zase aplikaci, která má obrovský publikační balíček. Další nevýhoda je, že když mi běží těch x aplikací, tak já pro ně musím zajistit a zaručit jim, že v tom storu opravdu mají všechny verze těch jednotlivých balíčků. To znamená, že já musím neustále pečovat a ta velikost toho runtime store mi bude furt a furt růst. Další nevýhoda. S tím se pojí teda i to, že ten store nemůžu promazat. Když do toho storu vlezu, tak nemůžu prostě jít a začít to tam pročišťovat, protože já nevím, jaká ta verze toho balíčku je používaná jakou aplikací. Prostě nemám šanci to zjistit. Další nevýhoda je ta, že když tam budu mít nasazený aplikace verze 2.0.1, 2.0.2, 2.0.3, tak já musím mít tady v tom storu všechny tyhle ty tři verze. Neexistuje, že by do toho storu nainstaloval verzi 2.0.4 a ty aplikace by automaticky začaly používat tu opečovanou verzi. Pokud používám ten balíček Microsoft ASP.NET Core All, mám smůlu. Prostě tam musí v tom storu být úplně všechno. Z toho vyplývá, že kdybych chtěl udělat nebo opečovat tyhle ty aplikace, tak musím nainstalovat nový SDKčko, aktualizovat runtime store, nebo minimálně nainstalovat, aktualizovat runtime store, a pak musím všechny ty aplikace projít a všechny je znovu vydeployovat, tak aby používali tu novou verzi balíčku, což je utrpení. No a poslední, neposlední řadě, se tím lokuji na konkrétní verze těch third-party libraries. Pokud ten Microsoft ASP.NET Core All obsahuje Stack Exchange Redis nějaké verze, tak já prostě tu verzi musím použít. Jakmile použiju nějakou jinou, tak zase ji tam doručuji nějakým vedlejším způsobem. A pokud bych chtěl mít k dispozici tu výhodu té předkompilace, tak všechny ty balíčky, který nemám v tom storu, tak si musím předkompilovat a předpřipravit sám a do toho storu si je připravit. Ať už to jsou nějaký nový verze Application Insights, nějaký verze třeba SQL providerů nebo nějakých jakýchkoliv datových providerů a tak podobně. Všechno bych si musel předkompilovat. Není to nutný, ale pokud bych chtěl mít tu výhodu toho rychlého startu aplikace, tak to musím udělat. No a tím se konečně dostáváme k tomu, co nás čeká v nejbližší době, možná příští týden nebo červí, kdy to Microsoft vydá, je ASP.NET Core 2.1, kde tady se pokusil Microsoft tyhle všechny problémy vyřešit. A nově zavádí něco, čemu říká Shared Frameworks. Doteď jsme měli pouze jeden Shared Framework, a to byl NetCore App. Když jsme si založili novou ASP.NET Core aplikaci a natargetovali jsme si ji na nějaký, řekněme, .NET Core 2.0, tak jsme používali na té nejnižší vrstvě framework .NET Core. To byl nějaký shared framework, který byl v podstatě úplně odladěný. To, co Microsoft se rozhodl udělat, je, že ten místo toho balíčku Microsoft ASP.NET Core All udělá balíček Microsoft ASP.NET Core App. Tady ten balíček má několik už odlišností. Za prvý už neobsahuje ty third-party libraries, nejsou tam už žádný Redis, nejsou tam prostě nějaký data provideri. Myslím si, že je tam Entity Framework.
core furt, protože to Microsoft má úplně pod kontrolou. V podstatě se rozhodl, že tam dá jenom to, co může mít opravdu pod kontrolou, co dokáže pečovat. A udělal ještě jednu změnu, a to sice, že se zatargetoval na konkrétní verzi závislosti. Ten balíček Microsoft ASP.NET Core All, který byl původně, nebo který tam teďka je, říká, že se skládá z 20 balíčků a pro každý balíček říká, že chce verzi třeba 2.0.3 anebo vyšší, 2.0.4 anebo vyšší. Což pak vlastně způsobí to, že mám najednou nějakou konstelaci balíčků různých verzí, která není úplně otestovaná. To tady už končí. Tady v tom případě Microsoft říká, že když používám Microsoft ASP.NET Core App verze 2.1.1 například, tak on přesně exaktně říká, že tam je nějaká verze třeba Microsoft ASP.NET Core Cores verze 2.1.4 a prostě to tam bude. Je to přesně tady ta verze. Není možné, aby tam byla verze 2.1.5, 2.1.6, 2.1.7. By default to možný prostě není. Díky tomu vím, že když použiju tady ten ASP.NET Core App, tak mám jeden komplexní framework, který je úplně otestovaný. Nebo aspoň se to tak nějakým způsobem zaručuje. Když si nainstalujeme třeba za týden nebo někdy ASP.NET Core 2.1 SDKčko, nainstaluje se nám společně s SDKčkem i runtime, případně na serveru bychom instalovali jenom runtime, tak se nám zároveň nainstaluje i ASP.NET Core runtime, což je teďka nový. A ten ASP.NET Core runtime běží vlastně ještě jakoby o úroveň výš nad tím samotným .NET Core runtimem. Používá tady ten metabalíček a to, co umí nově, nebo to, co za nás dělá, je, že je schopný pečovat až do úrovně minor verzí. Takže jsme si řekli, že mám třeba těch x aplikací verze 2.1.0, 2.1.1, 2.1.2, nějakou škálu aplikací, tak já teď nově budu moct udělat to, že si nainstaluju SDKčko verze 2.2, který bude mít třeba runtime 2.2, a tento ASP.NET Core Runtime automaticky se postará o to, že všechny ty aplikace, které používaly ty verze 2.1.0, 2.1.1 a tak podobně, se přepnou na tu novou minor verzi 2.2. Takže já už nemusím sypat do toho storu, do runtime storu, mraky balíčku. Já už tam prostě nainstaluji nějakou rozumnou minor verzi, otestovanou verze 2.2, 2.3 nebo 2.5 a ty aplikace se mi automaticky přetargetují. Microsoft v podstatě zaručuje, že všechny ty patch verze jsou jenom opravy a všechny ty minor verze, to znamená 2.1, 2.2, 2.3, mohou obsahovat teoreticky nová API, ale nebudou to nikdy žádné breaking changes, mohou obsahovat novou funkcionalitu, může to být nová nebo jiná implementace téhož samého, ale nemělo by vám to něco rozbít. Tady ten balíček Microsoft ASP.NET Core All pak doporučuje Microsoft nepoužívat. Pokud ho používat budete, to bude fungovat. On je v podstatě jakoby brán jako jedna z těch verzí toho runtimeu. Ale nevýhodou je samozřejmě zase to, že je rozsáhlý, obsahuje zase ty knihovny třetích stran. A máte tam poměrně velký prostor k tomu, aby se ten balíček stal nestabilním ve chvíli, když tam začnete provádět pečování. Ukážu poslední demo. Tak nejdřív si ukážeme ten rozdíl. Když mám teda ASP.NET Core verze 1.1, 2.0 a 2.1, která je teď aktuálně v preview. Když se podíváme na jakoukoliv aplikaci verze 1.1 a otevřeme si tady tu složku NuGet, tak zjistíte, že tam jsou samostatně uvedené nějaké balíčky. Víte, že tady konkrétně třeba ASP.NET Core MVC verze 1.1.7. Až to otevřu, tak ten má zase mraky závislostí, ale tady vidíte tu smrž balíčku 1.1.5, 1.1.3, 1.1.2. Tohle to si můžu pečovat, jak chci. V podstatě, kdybych si tam nainstaloval třeba tady ten Microsoft ASP.NET Core Hosting verze 1.1.5, pokud existuje, tak by se mi objevil někde na této úrovni. Teď tím způsobem bych mohl dál pečovat a pečovat, ale speciální u verze jako 1.1 je to jedno, jenom bych se dostal do nějaké jako neúplně otestované verze. Ten NuGet Package Manager by se za mě pokusil vyřešit závislosti. Je i šance, že bych se dostal do situace, kdyby to nebylo vřešitelné, jakoby, že by tam byly ty verze, kde by vznikla nějaká cyklická závislost. Prostě to se tam všechno může stát. Ve verzi 2.0 otevřeme si zase ten NuGet.
typicky najdete něco takového. Už je tam Microsoft ASP.NET Core All verze 2.0.7. A ten se skládá zase z mraku různých závislostí. A je to tady vidět, že těch závislostí je plno. To znamená, že takovou aplikaci vydeployuju, tak tam budu používat tady ten ASP.NET Core All, který bude v runtime storeu, ale pokud bych začal tady pečovat třeba tady ty balíčky, co jsou vevnitř, tak ty balíčky, ty nové verze, by se mi vypublikovaly s tou mojí aplikací. To znamená, že použilo by se plno věcí z runtime storeu plus to, co jsem si tam vypečoval nebo opečoval. No a ve verzi 2.1 už tady mám app. Mám tam zase mraky různých balíčků. Na první pohled to vypadá, že je to stejné, ale kdybych se na ty balíčky podíval nějakým Exploreru, tak zjistíme, že ve verzi All, to znamená aktuální 2.0, mám všechny ty balíčky tady tím způsobem popsané, ty závislosti. Jo, vždycky v těch závislostech je napsáno, že je tam potřeba, nevím, Antiforgery verze 2.1.0 a větší rovna. Oproti tomu v tomto app se můžete všimnout, že už tam nic takového není, že všechno to vyžaduje tu exaktní verzi. To znamená mraky balíčků, které jsou opravdu v nějakým otestovaným jsou v nějakém otestovaném režimu, jsou prostě otestovaný. Ukážem si ještě složku, jak to tady vypadá. Ve finále, když bych šel do nějakého program files, cc, program files a najdu si tu .NET, tak to je ten store, to je ten runtime store, o kterým jsem mluvil. Ten je jako furt aktuální, ve verzi 2.1 bude aktuální, protože tam můžete třeba přidat si nějaký předkompilovaný knihovny. Ten runtime store budeme stále používat. Ale ve verzi 2.1 ve složce shared mám předpřipravený Microsoft ASP.NET Core o Microsoft ASP.NET Core App. Což v nějaké té verzi třeba Preview 2 Final obsahuje nějaké už předpřipravené hotové balíčky právě v té exaktní verzi, kterou potřebuji. Tohle by se mi nemělo rozbít za normální okolnosti. Neměl bych mít možnost nic z tohleto updateovat, opečovat si to. Z toho, co jsem čer v některých diskuzích, tak to bude možný. Microsoft plánuje, že i tohleto půjde opečovat. A pravděpodobně vyskočí nějaká hláška ve Visual Studio nebo něco podobného, ale je to prostě jako cesta do neznámých vod. Jo. Ve chvíli, když tam prostě začnete pečovat tyhle ty verze balíčku, tak nemáte prostě zaručeno, že to prostě otestování, že to bude fungovat správně. Mělo by, ale ta jistota tam úplně není. Takže tohle tyhle tři složky vlastně odpovídají těm třem runtimeům, který tam teď aktuálně budou. Jsem tam nechal ten kurzor. Doposud tam byla jenom ten Microsoft .NET Core App. Třeba ve verzi 1.1 byste tam tyhle dvě samozřejmě nenašli, bylo by tam jenom tohle. No a ten poslední rozdíl, pokud jste někdy publikovali tu ASP.NET Core aplikaci, je tady v tom publish profilu. Pokud publikuji aplikaci verze 1.1, dal bych teďka publish. A dám si tady, že to chci někam do adresáře. Tak tady mám target framework .NET Core App 1.1, target runtime portable. Hotovo, nic víc. Tohle mi vytvoří prostě kompletní balíček. Pokud si tady vyberu ten nějaký portable profil, mám tam připravený runtime, který pak ve finále použiju. Mám tam všechny NuGet balíčky ve formě nějaký DLL knihoven. A tím to hasne. Prostě mám jeden balíček, jednu aplikaci, kterou můžu portovat kam chci. Prostě na Linuxu to můžu pak spustit, můžu to spustit kdekoliv, kde mám ten potřebný runtime. Ve verzi 2.0 už mám ty možnosti dvě, takže když dám zase publish, folder a advanced, tak teď nově tam deployment mode a můžu si vybrat buď to self-contained, což je to, co jsme si teďka ukazovali, to je stále možné, anebo je tam právě ten framework dependent, kde já vlastně říkám, že chci použít to, co je v runtime storeu ve verzi 2.0. Ve verzi 2.1 budu typicky, nebo ten target framework, ten .NET Core App 2.1 mi vybere ASP.NET Core Runtime. Ne .NET Core Runtime, ale ASP.NET Core Runtime. Plus to, co je ve storeu, plus to, co si přibalím do toho mýho deploy balíčku. Takže to je vlastně rozdíl v těch možnostech, jak se ta aplikace dá vypublikovat. Poslední věc.
pokud vám běží .NET SDK na vašem počítači, máte k dispozici jakožto součást .NET SDK tool .NET, který vám umožní vypsat si, jaký máte aktuální SDKčka, jaký máte aktuální runtimey, na který se můžete vlastně zatargetovat. Já jsem tady zatím neříkal jednu věc, abych už nešel jako zbytečně asi do hloubky, jenom opravdu spíš pro zajímavost. Tady je nějaký SDKčko, který je třeba předvybraný. Ten, když já se rozhodnu, že tu ASP.NET Core 2.0 aplikaci, že tam použiju nějaký konkrétní SDKčko, tak ten target framework za mě vybere runtime, na kterým to poběží a vybere za mě nejnovější. Jsou tam možnosti, jak tohleto přepsat, tohleto chování. Není problém aktualizovat si ten CSPROJ a říct, já chci použít nějaký třeba starší runtime nebo něco podobného. Nechtěl jsem tady s tím už zacházet jako nějak moc z detailů, ale i tohle je jakoby možný. Čili pokud byste chtěli vědět, jaký verze runtimeu máte a měli jste potřebu se prostě zatargetovat na nějakou konkrétní verzi, na kterou vám to poběží, ta samotná aplikace, tak v tom .NETu dáte list runtimes a on vám to ukáže všechny runtimey. Tady můžete vidět, že od verze 1.0.0 až do verze nějaké vlastně 2.0.0 existoval jenom Netcore app. Nic dalšího tam nebylo. A teď od verze 2.0.0 teda 2.1.0 už tady máme nové runtimey. ASP.NET Core All a ASP.NET Core App. Takže když shrnu tohle všechno povídání, co si z toho odnést, tak co se týče .NET standardu, jsme si ukázali, že pokud budete vytvářet nějaký NuGet balíček, doporučuji targetovat ho na co nejnižší možnou verzi .NET standardu. Pokud nemáte nějaký speciální důvod k tomu, tak se nefixovat na konkrétní platformu, na konkrétní framework, ale opravdu použít ten .NET standard, kde ten balíček pak budete mít možnost používat na různých platformách, různých frameworkcích. Stejně tak je dobré preferovat všechny balíčky, které budete referencovat do svých projektů, takové balíčky, které zase targetují nějaký .NET standard, než aby byly zamčený na tu jednu konkrétní platformu. Právě proto, abyste v budoucnu třeba mohli snadněji přejít z full .NET frameworku na .NET Core. Co se týče updateů, co nás teď bude čekat, kdo používáte nebo kdo vyvíjíte ASP.NET Core aplikace a jste teď na verzi 2.0.0, pokud jste tak doteď neučinili a čeká nás to asi třeba na CRPčku, tak asi by bylo dobré vysykat všechny ty samostatné jakoby balíčky nezávislý na první pohled a dát přednost třeba Microsoft ASP.NET Core All minimálně v té verzi 2.0. A při přechodu na verzi 2.1 nás bude čekat samozřejmě instalace nového SDKčka, respektive runtimeu na server. Budeme muset provést retargeting té aplikace NetCore App 2.0 na 2.1. Ideálně nainstalovat nový balíček Microsoft ASP.NET Core App. To znamená, že pokud tam máte třeba teďka All, tak ten All prostě odstraníte, dáte tam App, ono vám to vyseká, nebo vyháže různé chyby, že tam nemáte tohle a tamto, protože v tom All balíčku toho bylo o něco víc a to, co vám tam bude chybět, se musí doinstalovat vedle tohoto appu. Tohle to vám pak zaručí jednak to, že se vám ta aplikace bude krásně patchovat, bez toho, aniž byste ji museli třeba celou redeployovat, prostě vám poběží u zákazníka Microsoft 2 verzi ASP.NET Core 2, já nevím, 2.5 nového runtimeu, tak jenom nainstalujete k zákazníkovi ten runtime a mělo by se vám to automaticky zatargetovat na ten nový runtime. To patchování by tam mělo být mnohem pohodlnější. To jsou jediné vlastně změny, které je potřeba udělat pro to, když budete přecházet z 2.0 na 2.1. V případě přechodu nějakých starších verzí 1.0.1.1 to bude trochu komplikovanější, protože tam už při tom přechodu na 2.0 byly nějaké jakoby další změny, třeba co se týče konfigurace a tak podobně. Tak jo, to je z mojí strany všechno. Já ještě to samé, co jsem tady všechno říkal, budu mít v nějaké verzi textový, abyste si to třeba mohli projít a přečíst. Napíšu to jako článek, asi někdy zítra by se to mělo už dát přečíst na stránce odkaž mělo jméno VO, jako vzdělávací okénko. A co se týče té části toho .NET standardu, tak už jsem napsal jeden takový článek, takže na stránce miroslavholec.cz, pokud se občas kouknete třeba na můj blog, tak jsem tam napsal článek o tom .NET standardu,
a popisuju tam zase i to FIO SDK, který jsem třeba napsal, jaký to má výhody přetargetování. Je tam trošku podrobněji napsáno to, čemu jsem se tam věnoval v půlce té přednášky. Tak jo, máte nějaké dotazy k tomu?